Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u další recenze a podobně jako tomu bylo u E25, podíváme se na recenzi na typa 59 s pořadovým číslem 2. Moje, moje hodně stará recenze z roku 2016, nepletuli se, tak byla podobně jako ta E25 taková, že špatná kvalita a špatný, špatný slovní projev, a ta recenze, když jsem se na ní zpětně koukal, tak nebyla, tak říka, nebo pos, postrádala tak takřka, jakýkoliv edukativní aspekt. To znamená, že vzhledem k tomu, že. Během několika málo dní, pravděpodobně příští týden. A troufnu si říct, že na nově čínský rok, to znamená 5. února, ačkoliv to nemám potvrzen, je to čistě můj odhad. Bude uh, na Typa 59 event, uh, tento event už je potvrzený, uh, píšou to developeři, když si chcete stáhnout hru, tak to píšou přímo v popisu té hry, že bude event o tento stroj. A tak si myslím, že, že nastal správný čas na to, aby jsme se na tento stroj uh, podívali znova. Uh, protože meta se hodně změnila, vybavení se změnilo a myslím si, že to nebude vůbec na škodu. Tak, než se pustíme do samotného povídání o tomto stroji, uh, řekneme si nějakou historickou referenci, kterou jsem o tomto stroji našel uh, na stránce Blitzhangar, což je uh, Blitz Wikipedie. Odkaz uh, najdete dole v popisu videa. Najdete tam úplně všechno. Uh, byl to na střední tank, vlastně byl navržený podle kopie sovětského stroje T-54A a do vývoje se dostal roku 1959. Vlastně první, když byl tento stroj vyrobený, tak postrádal stabilizační zařízení děla a postrádal noční vidění v, ve Vision Portech. Teď mi vypadlo český slovo pro, pro, v průhledech, v průhledech a proto tento stroj nebyl zas až tak konkurenceschopen ostatním strojům, ostatních proveniencí. A samozřejmě stroj po těchto zkušenostech prošel několika modernizacemi a v hrubých odhadech bylo vyvinuto, nebo respektive bylo uvedeno do provozu 6 až 9,5 tisíce vozidel mezi lety 1958 až 1987. E, rovněž na základě tohoto stroje byl poté e, následně navržen stroj VZ-120, což je v této hře devítkový metko v linii čínských středních tanků. Tak, e, to by bylo jenom teda malinký historický referenční okénko pro ty, který třeba zajímá něco málo z historie e, tanků. Myslím si, že tohleto v mých recenzích nebude úplně špatný a myslím si, že jim to dodá. E, budu prostě vypadat chytře. Tak. Tento stroj je v očích mnoha hráčů považován za naprosto legendární a ten tank s velkým t, tímto zdravím OP Tomáše AK i Mistra, který je na tenhle stroj úplně nadržený a který má ten stroj tak rád, že pod slovem tank se mu vybaví právě tato silueta. Tento stroj pravděpodobně hodně z vás zná z PC vodka, kde tento tank vlastně do loňského roku, kdy se objevil v těch vánočních lootboxech, znamenal svatý grál účtu, na kterým tento stroj byl. A to bylo proto, že dřív tento stroj byl na PC vodku neskutečně OP. Byla to v podstatě, dá se říct, devítka na osmém týru. V Blitzu, když tento stroj vyšel, byl to rok, psal se rok 2015, tak byl taky velmi dobrý. E, Mně se k němu podařilo dostat vlastně až e, v loňském roce, to znamená v roce 2018. Dlouho jsem tento stroj odkládal, protože buď byl drahý, nebo jsem prostě za ně nechtěl utrácet, protože ačkoliv tento stroj dle mého názoru už absolutně není konkurenceschopný dnešní metě, tak pořád si drží svou cenovku a stále si drží v této hře svůj prestiž a svoji cenu. Ale tím, jak se ta hra posouvá dál a tím, jak se mění charakteristiky strojů, jak se mění metagame, jak se mění playstyle obecně a co vychází hlavně za tanky na osmém týru, že ano, VGčko, že ano, tak tento stroj už v dnešní době je dosti takovej, takovej zastaralej. Chybí mu spoustu věcí, které z něho dělali... Ten dobrý stroj, vlastně dřív tento stroj měl preferenciální matchmaking, to znamená, měl omezený matchmaking do týru 9, když ještě byl plus 2, minus 2 matchmaking, to znamená, osmičky mohly potkávat desítky. Tak ten stroj benefitoval hlavně z toho, že, po, že mohl potkávat maximálně devítky. To byla velká výhoda. Ovšem, od té doby, co Wargaming předělal matchmaking na plus 1, minus 1, to znamená, všechny tanky s preferenciálkou, dá se říct, ztratili kompletně tu svoji hlavní výhodu to, že nemohli jít do, deví do, desítek a podle toho byli balancovan, tak dostali nepřímý nerv všechny stroje, které právě měly pre preferenciálku. A škoda je, že Gaming tyto stroje e, nějak nekompenzoval jejich vlastnosti. Takže vy jste měli tank, který byl navržený, vy jste měli osmičkový který byl navržený k tomu, aby potkával maximálně devítky, to znamená nižší průbojnost, například, to je konkrétně příklad tady u tohoto stroje, a pak jste měli nějaký jiný stroj, například T-34 nebo léva, který mají velikánskou průbojnost, abyste byli schopni ublížit i desítkám. Tím, že vlastně T-34 a léve, je to jenom modelový příklad samozřejmě, našlo by se tady víc takovýchhle případů, tak můžou nyní potkávat maximálně devítky, tak se z nich stávají vlastně mnohem lepší stroje. A to právě strojům s preferenciálním matchmakingem docela hodně ublížilo. Dříve taky se ještě mnohem méně goldilo, to znamená, pancíř měl v této hře mnohem větší smysl, si myslím. A celkově ta meta tomuto stroji hodně ublížila. A díky tomu, nebo spíš kvůli tomu, že nedostal, dá se říct, vůbec žádný buff za celou dobu, co je v této hře tak si myslím, že ten stroj není konkurenceschopen dnešním osmičkám. Že jo, VGčko. A, takže to byl teda můj sedmiminutový proslov a, pro začátek. A já tento stroj osobně, jak jsem říkal, mám ho od loňského roku. A, byl to za, za nějaký goldy nebo za nějaký balíček v obchodě právě s tou legendární kamufláží DING, která by je jedna z nejhezčích legendárek ze hry. A tento stroj, e, mi. já ho osobně moc rád nemám. 106 bitev, 1838 AVG, tento stroj mi nesedl. Což je divný, protože já mám rád metka a přesně tohle je stroj, který by mi typově seděl. Je pohyblivý, má slušný pancíř, do, relativně dobrý chování děla a slušnou depresi. Ale e, prostě do dnešní mety nezapadá. Ten stroj nemá DPM. -ko. A... To je docela velikánský problém. Jak se potom budeme bavit, tak zjistíme, že to dpm ten tento stroj asi nejvíce zabíjí. Tento stroj je často srovnávaný s ruským osmičkovým prémiákem a to strojem T-54 mod 1, ho bych rád ve svý garáži našel. To je přesně tohleto. Tyhle ty stroje jsou hodně porovnávaný. A já se vůbec nedivím, protože uh, oba vlastně vycházejí z toho. Pod, z toho, uh, oba vlastně vychází z těch ruských T54 uh, modelů, to znamená, že podvzky jsou, dá se říct, stejný a mají podobný playstyle. Jsou, jsou relativně, uh, no, dobře, modelka je vodu než typ, ale. Jsou relativně pohyblivý, máte dobrý vrchní plát a dobrou věž. A dá se říct stejný 100mm dělo. Ale modelka má to dílo mnohem lepší, má mnohem lepší pancíř. A to si myslím, že je docela zásadní problém. Modelka je prostě overall lepší tank. To samý platí třeba o 59 petnovy, který je prostě přizpůsobený pro dnešní metu. Má vlastně stejný pancíř na spodním plátu, to znamená tady jako právě typ 59, protože už jenom z názvu vidíme, že ten podvozek je kompletně z typa 59 a má petňáckou věž, která je hodně špatně probitelná, i ta kopulka dokáže ocínkat a to dělá mnohem lepší. Takže ten typ je prostě v dnešní metě už, už, už zastaralej a já jsem s ním nebyl schopnej dosáhnout nějakých dobrých výsledků a tento názor není čistě můj, můj subjektivní. Tohoto názoru se drží hodně lidí, hodně lidí má tento stroj taky ráda, ale taky hodně lidí si myslí právě to samé co já, že ten stroj už prostě v dnešních dnech v té hře je slabý. Každopádně schrneme si nějakého statistiky a třeba společně přijdeme na to, proč tento stroj již v dnešní metě není zase tak dobrý, jako býval ty dva tři roky zpátky. Začneme jo 100 mm dělem, který se jmenuje výstižně Type 59. Je to 100 mm s docela klasickýma statama, je to podobný hodně ruským metkům, to znamená na AP 181 mm, penetrace 280 alfa na goldech, pak 241 mm pene 240 alfa. Mimochodem, je to skoro stejný dělo, co bude mít to šestkový čínský TD, jo, jen tak jako Pěkně VG. Uh, 50-kový z Alfu 350 Hčka jsou slušný, když se schopen proměnit do špice nebo do něčeho takového, tak to hodně zabolí. Ale uh, hlavní kámen úrazu, uh, kosa na kámen, dopadá, když se podíváme tady na toto číslo. 7,27 ran v minutě. To je dost, to je dost slabý. 280 alfa, když si to propočítáme a uděláme nějakou tu matiku, tak zjistíme, že DPM tohoto stroje, neboli poškození za minutu, je pouze 2036. Což je shodou náhod úplně stejný jako to nový čínský VZ, jako ten stroj VZ112.2, který má špatné DPM. A tenhle stroj má úplně stejně špatný DPM. -ko. To když si se nad tím zamyslím, jak je docela problém, když některý osmičkový metka má mít třeba 2,5, 2,8, a tohle je fakt fakt málo. Reload je teda velmi dlouhých 8,3 vteřiny, 8,2, 8,3. Samozřejmě záleží na vašem vybavení, ale je to přes 8 sekund. A například takovej Léve, tak ten nabí. myslím, 83. 8 a má to dílo úplně ve všem lepší. Libertáž to samý. Libertáž má dokonce větší dpm než tenhle stroj díky tomu, že má větší alfu a se nabíjí. Je to hevina, která je zhruba zpět stejně pohyblivá a má výborný pancíř. Takže tenhle stroj mm, po stránce toho děla zanedbává. Uh, bow, ovšem si myslím, že tento stroj je overall dobrý. Až na to dělo. Uh, když pomineme faktor toho, že má tento stroj slabý dělo, tak zjistíme, že tento stroj není vůbec špatný. Bohužel to dělo. Přesnost 0,353 metrů na 100 metrů, není to rozhodně nějaký sniper gun, na nějakých 300 metrů trhový výkspoty asi úplně nebudete, ale zase to není nějaká úplně KV2. Čas zaměření 4,1. Vy zaměřujete docela dlouho, což je docela beru jako značnou nevýhodu u metka, ale musíme brát v potaz, že tento stroj má velmi silnou věž, to znamená, že vaše věž je spolehlivá, vaše věž vás podrží a jste schopni tím pádem, když jste v halldownu a míříte na nějaký tank a ten tank míří zpátky na vás, vy jste schopni si doměřit, protože probít vaši věž minimálně na stejném týru nebo na stejném nebo nižším týru není rozhodně nic jednoduchého. Tomuto faktu rovněž napomáhá to, že tento stroj má docela, slušné, má docela slušné hodnoty rozptylu děla při pohybu, to znamená při jízdě, při otáčení podvozkem a při otáčení věží, dělo se zas až tolik nerozměřuje. Což je docela velká výhoda a ačkoliv vy zaměřujete docela dlouho, tak když se pohybujete, třeba věží nebo někam jedete, tak ten kruh se nezvětšuje zas až tolik, jako například některým jeho konkurentům na svém týru. Což beru jako slušnou výhodu. Toto dělo má slušnou depresi, 7 stupňů, což vám dovoluje hrát dobře na tu věž, která je docela dost silná. Potom se podíváme v Armor Inspectorovi na vlastně ten pancíř, na efektivní hodnoty pancíře, protože samozřejmě nominální a efektivní hodnota je úplně něco jiného. Nominální hodnota je to, jakou tloušťku má ten pancíř a efektivní hodnota je pak hrátka s úhlama a tak podobně. To znamená 7 stupní deprese, ten stroj má dobrou depresi, dobře se něm hraje přes různé horizonty a mít 7 stupní deprese a takhle tvrdou věž je fakt jako dobrá věc. To zase, abych toho typa jenom nehejtil, tak tohle to je super věc. stroj má 13 HP, což je asi pod, je určitě pod průměr. Vemte si, že, vemte si, že lightweight má, myslím, teď úplně nechci mystifikovat, já se radši podívám, ale lightweight je light, ale je to spíše jako metko, má 12 pady, dobře, ale 44 má 14. Když se podíváme do Němců, tak Panther, Panther 2 má 1450, Indian má taky 13, dobře. Pershing má 1440 dokonce, STAčko má 1450, T34 dvojka má 1400, a vlastně u francouzů žádný metko není. Takže spolu s indianem, co se týče těch tří tanků, tak máme nejhorší HP pool, což může být bráný taky jako nevýhoda. Ovšem, zase musím poukázat na ten pancíř, že uh, máte málo HP, ale za to velmi slušný pancíř, který vám toho dost odpustí. Takže to je taky určitě, určitě dobrá věc. Mm. Co se týče uh, pohyblivosti, tento stroj má maximálně rychlost 56 dopředu, to znamená, že když je schopen na tuto rychlost dosáhnout, tak se fakt docela drandí. Couvá 20, což je příjemný, vždycky je dobrý couvat uh, kolem těch 20 km za hodinu, uh, sná se utíká z nějakých pozic, sná se couvá z nějakých pozic. Co se týče obratnosti jako takové, to znamená rychlost otáčení a... Výkon motoru Stroj váží 36 tun A motor má necelých 600 koní To znamená, že Já jsem, já jsem našel Že tento stroj má 20,76 koní na tunu Ovšem malinko mi to nesedí Takže já si to radši tady ještě Tady vypočítám Do kalkulačky si prostě jednoduše Zadáme To jsem teoreticky můžu to To jsem teoreticky můžu Ještě vám Uh, ještě vám ukázat. Tak, takhle, paráda. Tak, uh, koukám, že kalkulačka nějak nefunguje, tak to spočítám tady. off musíte mi věřit. Uh, 590, pardon, 598 koní děleno 36 rovná se 16,6. To znamená, že jsem našel uh, chybnou informaci. Stroj nemá 20,76 koní na tunu, ale má 16,6 koní na tunu což e, není mnoho. Ten stroj má vysokou maximálku, ale není e, docela špatně zrychluje. E, 16,6 koní na tunu na střední tank není rozhodně něco, čím by se si úplně chtěli chlubit. Ano, stroj je obratný, ale na tu maximálku se dostanete spíš po nějaký dlouhý rovině, po tvrdém terénu. A e, nebo spíše z kopce. Po rovině s tímto strojem se pohybujete třeba kolem 45-50 za hodinu. Rychlost otáčení 48, pardon, 58,43 stupňů za vteřinu otáčení korby, 51,03 stupňů za vteřinu otáčení věže. Stroj je obratný, stroj se rychle otáčí a je schopen si obtáčet nějaký pomalejší TDčka nebo heviny. Na to je ten stroj docela dobrý. Tenhle stroj je ještě skvělý brawler, to znamená, že opět modelový exemplární příklad, máte Kenix Tigra, máte typa 59, s typem 59 se nalepíte na bok Kenix Tigra, on vám nesklopí uh, na korbu, to znamená, že vám sklopí jenom na věž, vy popojíždíte dopředu, dozadu, a není schopný zaměřit kopulku a Tigra 2 ničíte. Přesně tohle je Brawling. Brawling je, tohle je přesně, Brawling je přesně styl takových těch uh, Russian Mediums-like tanků, jako ty je T-54, T-44, tohleto. Uh, to je 34 trojka samozřejmě, to je další adept. No, vy jste schopný facehagovat, vy jste schopen bojovat na blízko a hlavně v boji na blízko tento stroj se myslím vyniká. Buď uh, boje přes nějaký kopcovitý terén za využití haldaunů a deprese, anebo boje na blízko a to doslova face to face, protože tady je ten stroj schopen docela hodně podržet. Uh, myslím si, že tohle je tak nějak všechno k těm informacím. Mm, Koukneme se, koukneme se na ten pancíř. Ať, uh, taky, to, ať uh, taky máme něco z toho. Uh, ať, jsme taky, ať si taky odneseme trošku nějaké, nějakých těch vědomostí ohledně pancíře tohoto stroje. Uh, takže mm, mám tady rozkliknutý model tohoto stroje a pancíř. Uh, začneme na korbě. Uh, Zepředu teď budu říkat nominální hodnoty pancíře, to znamená, co je napsáno ve hře. 100 mm, 80 mm, 45 mm. Na věži 200 mm, na boku 150 mm a vzadu 65 a Nyní si řekneme efektivní hodnoty, protože samozřejmě logicky, když má nějaký pancíř nějakou tloušťku a ta tloušťka je naúhlovaná, to znamená, je tam více pancíře. Takže s tím jak začneme. Začneme vanou. Vana má 100 mm stejně jako vrchní plát a díky jeho, jejím velkým úhlům kolem 60 stupňů se dostává k 200 mm. Vrchní plát je o kapánek slabší, ale je to velmi podobný. Řekněme 185 až 200 mm. To znamená, že třeba takový komet T43, T44 vás AP ze předu jen tak neprobijou. Když se budete třeba ještě trošku úhlovat, vrchní plát Ivana půjdu přes 200 mm a to je příjemná, věc. Ty boky, ty boky jsou slabí boky. Mají po, jako no, slabí. Dá se s tím sidescrapovat svým způsobem, jo? Ale že byste prostě si, si stoupili bokem a cinkali i suny, to úplně ne. Ale nějaký ty ta, uh, tanky, nějaký ty díla s nižší průbojnosti jste schopni ocinkat uh, Na boku má to 80, to znamená, že když se budete nějak rozumně uhlovat, vidíte, že se třeba od 200 do 240 mm dostaneme, což je fajn věc. Problém jsou ty záda, 45 mm, tam probíjí hečka, třeba typové 59 se navzájem probíjí hečkama, což je docela velká nevýhoda, takže bacha na to. Co se věže týče, tak tady to je už docela o něčem úplně jinakším. Zepředu je teda 200 mm, když se budeme podívat, když se koukneme vedle mantletu, tak tady máme kolem 220, tady dokonce kolem 230 a čím dál půjdeme vlastně od středu té věže, tak tím větší ten pancíř bude díky právě uh, té, té, díky tomu pánvičkovitému tvaru uh, této věže. Takže tohle je určitě dobrá věc. Když využijeme 7 stupňů deprese tohoto stroje, to znamená, že budeme na ten stroj koukat zhruba takhle, bude-li využívat svou maximální depresi, tak ta věž bude tady kolem mantletu kolem 230-240 a tady už je fakt problém probít. Výkspod tohoto stroje jsou dvě kopule, ten stroj má dvě kopule. Když proti tomu stroji stojíte, tak ta vlevo z vašeho pohledu má kolem 200 mm, je dost malá a není úplně jednoduchý trefit. Ta z vašeho pohledu napravo má taky 200 mm, vše je větší a je snažší trefit. Když si trošku nazumujeme, tak vidíme, že má 200 mm tady v tom prstenci té kopulky a hlavně uprostřed, protože pak samozřejmě začíná zase pracovat na uhlování. A vrchní část... <kly> Pardon, se stále nemocný. Vrchní část má taky kolem 8 mm. Tady jsou potom průzory, které mají 144, ale trefit to tam je docela náročen. A když to tam trefíte, tak uh, poškodíte periskopy tomuto stroji, což je určitě uh, dobrý, protože stroj pak uh, má, ten tak má hodně dobrý dohled, 302 metrů s optikou a oběma uh, potravinovýma dávkama, takže uh, mí, aby, když bude mít tento stroj o uh, o dost menší dohled, je to určitě plus. Boky té věže taky dokážou ocinkat takhle na boku, je nominálně 150, ale vidíte, že tam jsou velký úhle, tady dokonce v té spodní části věže je 180, takže boky věže taky dokážou ocinkat. Ten zadek je takový už jako snadno penetrovatelný, ale to je věc, s kterou se nedá bohužel nic moc dělat. Takže tohle to teda by byl pan z tohoto stroje, asi se můžeme teďka popavit o vybavení, který, který na tomto stroji mám. A asi ji doporučuju, myslím si, že ten setup, co tam mám já, není úplně špatný. Tak samozřejmě nabiják, abych rychleji nabíjel, to je snad samozřejmost. Mám tady obraný systém, ačkoliv říkám, že vylepšené moduly jsou dobrý pro tanky v boji na blízko a obraný systém pro tanky v boji ze střední až daleké vzdálenosti, tak si myslím, že obraný systém je na tento stroj lepší. Minus 7% k šanci na výbuch bedny s municí. Tento stroj dostává do této části munici, což je nepříjemný a je potřeba se tomu vyvarovat. Minus 8% k zranění posádky. Tento stroj dostává sem velitele, sem střelce a sem řidiče což je nepříjemný a je potřeba se tomu vyvarovat. Minus 10% k šanci na poškození motoru. Stroj má vzadu 45 mm a H45 a mm rovná se velmi snadný průbojnosti, takže na to je taky potřeba si dát pozor. Optika je snad, myslím, jasná věc. Stroj má velmi dobrý základní dohled, nepletu se, je to 260 metrů, což je opravdu silná stránka tohoto stroje. Dohledově patří k těm nejlepším na svém týru, což je určitě dobrý, vyrovná se ručkům, Black Dogu a takovýmhle věcem, s tím má právě 260 mm má e, na základu. to znamená, že vylepšená optika je, dá se říct, must have, maskovačka na metko. Tohle toho rázu je naprostá blbost. Vylepšený pohon děla a vertikální stabilizátor. Zmiňoval jsem, že stroj má docela dlouhý reload, pardon, dlouhý reload má taky, ale <laughs> S reloadem, tyhle vybavení nesouvisí. Chtěl jsem říct, že má tento stroj dlouhý aim time, čas zaměření, a proto si myslím, že je dobrý ho stáhnout celkem o 7 desetin. Takže mm, za mě teda vylepšení pohondila a vertikální stabilizátor. Co se týče posíleného pancíře A nebo více HPček. Tady to je dost kontroverzní, hodně lidí volí tu dokonalou montáž neboli více HPček i na stroje, který mají dobrý pancíř. Já si myslím, že to je blbost, já si myslím, že když máte dobrý pancíř, tak je, do, tak je, dobrý ten pancíř ještě zlepšit. A právě uh, ty 4% k těm 200 mm na věži, jo sami si to spočítejte, ono to, ono to má svůj potenciál, to sami platí pod to, to, stejný platí pro ten, pro ten vrchní a spodní plát na té korbě. Je tam 100 mm a 4%, jsou, 4 rovná se nádůst nominální hodnoty pancíře, která ještě roste efektivní hodnotou pancíře. Takže doufám, že jste to pochopili. Akcelerátor motoru, ten tam mám proto, že chci, aby byl, aby byl můj motor výkonnější, protože tento stroj e, nemá motor e, z LC se 40 kuďma na tunu, takže za mě tohleto Nastroje abych o 30% rychleji opravoval. Rozumím, myslím, že je lepší, než uh, mít pásy, které vlastně nemůžou být žlutý, poškozený, ale buď v pohodě nebo zničený a nástroje jsou za mě lepší. Prostě o třetinu rychleji opravovat všechny kritičáky je fajn. A systém doručení doplňků. Tento stroj nabíjí 8,2 vteřiny. Uh, když budete mít první třídní doplňky, tak tím, že s adrenalinem nabíte kolem 7, kolem 7, 3, 7, 4, asi zhruba odhad, nepamatuju si to, tak tím, že budete mít o 4 vteřiny delší adrenalin, to znamená 19 vteřin místo 15, tak nedávám to žádnou ránu navíc, tudíž tohleto vybavení je úplně zbytečný. A proto systém doručení doplňků je, do, je, dobrá věc, protože o 15% rychluje cooldown spotřebáků, což jsou všechny tyhle ty věci. A když to třeba ještě zkombinujete s nějakýma boostrama na cooldown, třeba s fialovejma, tak najednou ty procenta se sčítají, tak najednou se vám budou spotřebáky referšovat o 45% rychlej. A to už je sakra znát. Takže tohle je vybavení na tomto stroji. Asi bych to takhle dal. Samozřejmě můžou tam být nějaké alternativy, ale to záleží asi hodně na vás. Zásoby. Zvolil jsem standardní příděl potravy, vylepšené palivo a vylepšené potravinové dávky. Samozřejmě máme tady spoustu otazníků proč tam nemáš obě paliva, když je tento stroj pomalý? Proč tam nemáš ochranu sadu, když tento stroj dostává amoreky posádku? No a je to jednoduchý. Tento stroj má hodně špatné DPM a naopak má hodně dobrý dohled. A tím, že tam mám uh, obě položky jídla, to znamená celkem 13%, uh, mi zlepší to DPM natolik, že Není tak špatný a dosahuji přes 2000 dpm, což jsem jako vůbec rád na tomhle stroji. A plus mám ten větší dohled. Mám o 4 metry delší dohled s tím menším jídlem a o 12,3 s tím velkým jídlem. To znamená, že v součtu, když to sečteme, tak 3 plus 37 plus 12,3 je 16 metrů. A 16 metrů dokáže být dost. A rovněž se taky zvýší rychlost střelby o 0,4 ránu za minutu, což jsou klidně nějaký 3 vteřiny k reloadu. A to je fakt znát. To je důvod, proč místo standardního přídílu potravy nevozím třeba standardní palivo, který by pomohlo, taky samozřejmě, protože by tento stroj byl obratnější, anebo uh, ochranou sadu s tím, že by dostával uh, méně těch právě bolavých kous, kousanců do. Modulu a posádky Ale tenhle ten se tam mi vyhovuje A uh, stojím si za ním Spotřební doplňky samozřejmě tady asi nejde nic moc vymýšlet Opět kapky jsou blbost na tenhle stroj Takže uh, Samozřejmě jedné opravy Multifunkční sada A adrenalin Munice, 34 kousků munice má ten stroj To není vůbec hodně Uh, viděl jsem bitvy, i sám jsem uh, měl, myslím, dvě, tři bitvy, když jsem to stovkoval, kdy mi zbylo, myslím, pět nebo šest kousků munice. Stačí vám nějaká pětitisícová bitva, což jde v osmičkách prostě na střílet, nějaký rány mysnete a začíná vám teď zdobot. Takže tady bych nedělal nějaký šílený setupy, jako jezdí buška, který prostě má na tom stroji 10 heček, 10 goldů a 14 zápeček, to je blbost. Prostě vás takhle ne. A mu setup uh, doporučený za mě je 15, 14, 5. 5 heček, protože máte 50 mm pene na tom hečku a když jste schopni proměnit alfa 350, výkřižník 438, to znamená špicánky a takovýhle věci to zabolí. Máte pouze 181 mm na AP, -čku. to znamená, že goldy prostě budou potřeba, ať už proti nějakým osmičkovým hevinám, nebo například proti jinému typu 59, protože máte problém ho probít AP, nedej bože proti devítkám, takže ty goldy prostě jsou na tom zastroji potřeba a není jich potřeba úplně málo. Co týče ceny náboje, AP a H jsou na cenovce 252 kreditů, Goldy potom na cenovce 3600, což není úplně málo. A když goldíte, samozřejmě potenciál výdělků tohoto stroje radikálně klesá. Velká výhoda tohoto stroje, a proč tento stroj hodně lidí jezdilo a dosud ještě jezdí, je to, že má jeden z nejvyšších koeficientů výdělků z celé hry. Je to strašně super pocit. Nařílat 3000 damage a vydělat 100 000 hrubého. To je prostě naprostá paráda. Tento stroj opravdu vydělává sám. Stačí, i když na tří 1500 a negulíte, máte 40-50 tisíc plusu, úplně jak nic. A to je právě důvod, proč na tomto stroji má spoustu lidí 1000, 2000-3000 bitev, protože tenkrát, třeba ty dva tři roky zpátky, tak tento stroj byl, byla hodně dobrá osmička, byl to taky úžasný maker. Takže to je asi důvod, proč tento stroj uh, mají nebo měli nebo mají lidi stále rádi. Já díky tomu, že tento stroj musí být Golden, tak s tím strojem nedosahuju zdaleka takových výdělků, jako například uh, s takovým jiným osmičkovým balansnutým čínským prémiákem. Takže, uh, takže tak, uh, toto by bylo k munici. Zlet. Máme tady, už nás tady svítí legendární kamufláž Dink. Uh, buď, to, buď to je od toho, že vás cinkají do věže Nebo že vy cinkáte nepřátelé, protože nemáte pene A nebo prostě, protože to je nějaký čínský slovo Nevím vůbec, co to znamená, nezjišťoval jsem si to Takže vy, co to víte, můžete mi to klidně napsat do komentářů Ale tento stroj dostane jakový krásně tyrkysový nádech uh, S takovou tou čínskou mozaikou uh, všude po tom stroji Ačkoliv tato část mi připomíná spíš jako středoamerické kmeny astékové, inkové májové, něco takového, ale mají to být čínský ozdoby a ten stroj vypadá fakt mega pěkně, pak je to nádherná kamufláž. Takhle vypadá ten stroj bez kamufláže, pak je docela pěkný, ten model není vůbec špatný. Takže tohle je legendární kamufláž pro tento stroj. A pak je tu ještě jedna, jak já tomu říkám, pololegendární. Ono to je v záložce vzácné, ale je to speciální kamo pro tento stroj. Válečné barvy pro Type 59. A je to klasický uh, Chinese Digital Camo. Prostě klasický čínský digitální kamo. Digitální stopa se to jmenuje. Uh, je to skoro stejný, jako má třeba VZ111, ta má taky svůj legend, svůj pololegendárku, ta se jmenuje Pixelová vlna, uh, opět Číňani převádí svůj kreativitu v názvech, tohle je digitální stopa. Takže, takže tak. Takže cena, cena té legendární kamufláže, je to nejdražší legendární kamufláž na 8. týru, nepletuli se, stojí tyjo, 2300 kreditů, tak nějak něco, stojí, nebo teď si nejsem vůbec jistý, teď nevím, jestli stojí, nestojí nějaký 1980 nebo přes 2000, ale já mám za to, že přes 2000 a což je hodně, protože legendárky na normální osmičky stojí buď 1450 nebo 1590. Asi to je daň za to, že tato legendárka je opravdu extrémně hezká. A textura se jim opravdu povedla. I to nastínění a celkově odlesky každého toho segmentu té kamufláže, že ty části, které vypadají vystouplí, tak vrhají odlesky, za co ty ty, který vizuálně vypadají, že jsou na nižší úrovni, tak ne. Fakt je pěkný. A e, digitální stopa stojí 620. Ovšem, to zdaleka není tak hezký. Takže, toto by bylo teda povídání o tomto stroji. E, vše důležité jsem vám doufám řekl. E, se tady podíváme, co máme za misi. Nejvyšší třída. Tak to nebude problém udělat. A nebudeme asi dále otálet. E, Odkliknujeme kontejner. 60 000 hodí. Zapnu malý credit boostry, dáme si tři naživo nakomentované bitvy a uvidíme, jak se mi s tím strojem bude dařit. Pokusím se komentovat, proč s tímto strojem kam jedu, jaký to pro mě bude mít důvod uh, a budu se snažit vyzdvihovat uh, silné stránky tohoto stroje a naopak poukazovat na slabé stránky tohoto stroje. Tenhle matchmaking je docela dobrý, protože uh, jsou, je sice pět osmiček, ale je to na docela slušné mapě a já zkusím týmu zavolat a tědou doleva a proti mě je jenom jeden stroj, který se blbě probít a to je IS-6. Uh, francouzský osmičový TD -čko, AMX AC48, tak to jde probít AP -čka má na komendry, takže to by neměl být problém a jinde by problém taky neměl naskytnout, to znamená, že to je docela v pohodě. 83 reload, jo, je to docela dost. Uh, tady je vidět ta pohyblivost, jako dostanu se sem rychle docela. Drákula mě cinknul na bok a teďka je tady proti mě T69. Uh, tady v této pozici já jsem král, protože já mám prostě ten pancíř na té věži a uh, ta 69 má taky malou průbojnost. Takže já ji tady můžu plácat. Dvě rány, už mám přes 500 meč. Vzadu je zakem to mléčko, takže bacha na něj. Tady bude pěkně vidět ta deprese, těch 7 stupňů. Ono to nevypadá, ale fakt to má 7 stupňů a tento stroj sklopí docela bez problému. Tak, T40. Uh, Trojka si píkla moc, mm, já nebudu tam stát zbytečně, Mohl bych tam stát, můj pancíř by mě pravděpodobně ochránil, ale je, je vždycky lepší se zatáhnout, ať máte pancíř nebo ne. Minimali, třeba minimalizujete riziko, že dostanete detrek nebo něco. Udělal jsem tady každopádně chybu, najel jsem na tu 43 moc bokem a dostal jsem uh, taky do boku od něj penetraci za nepříjemný Hyrule 223. Teď si mě víc inkl do věže, ale uh, bohužel tu 69 Taky netrefím. Tamhle sedí Isuna, že Bacha na ní. <coughs> Doměřím, vidíte, že ten kruh je docela velký, ale rána tam zaletěla. Uh, co opět, ano, s tímhle strojem, ten je 6 um, bude mít problém mě tady v Haldown střílet. A já musím prostě goldit. Vidíte, že APčka je 6 normálně AP má rudá, hodně rudá. Ale v tomhle tom já jsem král. A uh, goldy na tuhle vzdálenost na je 6 by měly stačit relativně bez problému tento stroj sice nemá DPM -ko a mě nesedl, to, ale tím, tím nepopírám, že se s ním nedá nastřílet. Uh, vím, že jeden hráč z Hapek, teďka si nespomínám na název, protože to je ten člověk, co má asi 5 x a uh, 6 pětek v Niku. Tak, Tahle rána byla hodně zajímavá, tak má na tom za Damage rekord nějakých 7000. Takže díky té vysoké alfie, když jste na topu, jste schopný nafarmit. Ale uh, když jste, když je třeba to trošičku vyrovnanější bitva, víc osmiček nebo devítky, tamto DPM uh, je už fakt problém. Hlavně, nedej bože, když uh, fakt v devítkách musíte goldit. A prostě místo 280 alfu máte 240, protože Goldy mají 240 alfu a nabíjet 8,3 z alfu 240, aby to DPM bylo nějakých 1800, to fakt není ono. Net, net 2500 damage, první na damage, docela jsme nepřátelky tím zdecimovali, oni mají 3 nuly. 11, 10, 9 slušná efektivita, 600 spotting, to znamená nějakých 3100 kombi. Co se týče výdělku, uh, takže jsem vyděl, což je fakt pěkný, jo? tady ty výdělky jsou na úplně nádherné. 2400 damage, 1 kill a 600, kom, 600 uh, mojí asistencí rovná se necelých 100 000 hrubýho, což je paráda. Plus 11 000 boostrem, plus 34 000 za misi, to znamená 120 000 čistého za tuhle bitvu. Tak říká žádná utrata, je tam dva goldy padly do té IS-6, takže opravdu paráda. Jdeme dál. Tady byla nádherná ukázka vidět toho pancíře, hlavně té věže, služebního výdělku. To, že ačkoliv to dílo má přesnost hmm, takovou, že si říkáte, nah, tak to je schopný trefovat. A to DPM -ko tam bylo taky svým, taky svým způsobem vidět, protože kdybych tady měl třeba, kdybych tam na té pozici měl třeba. Třeba třeba, teď, třeba FCM, tak jsem na farmě určitě víc, protože bych měl prostě to poškození za minutu, který tenhle stroj postrádá. Tak, ukempená kolej, pojedu nahoru. Tady pohyblivost do kopce, není to rozhodně nějaká sláva, ale, ale ani nejsem nějaký extrémní šnek. Já si myslím, že jsem v garáži zapomněl zmínit odpor terénu, to je taky určitě důležitá věc. Každý terén má nějaký odpor, to znamená, že samozřejmě na tvrdém terénu máte menší odpor než třeba na písku, anebo e, v bažině. Krásný roll 347. To fakt potěší. Tenhle ten roll byl úplně nádherný. Nebudu tam píkovat, protože nevím, kde mají uh, těch TD a nechci zbytečně dostat. Každopádně, abych se vrátil k tomu odporu. E, odpor e, z tohoto stroje e, je docela malý. Patří k těm lepším na osmém týru, to znamená, že v různých terénech nestrácíte tolik pohyblivost jako některé inačí osmičky. Tak Gravedigger tady koukám bez oprav, tak do něj lobnu ještě jednu. Gravedigger OP koukám. Cinklo mě to sučko do boku, bo možná spíš do věže, a buď do věže nebo do nauhlovaného boku. Gravedigger to tady vzdal. Bohužel naše nezávislá T34 udeřila dříve než já. Tady bude super pershing, takže. Já si počkám, až zacouvá, jakože zacouvá. 230 roll, není to, co chcete úplně. Asi si teďka nabiju adrenalin, hečka neprobiju. A teďka tady mám úplně bestarstnou farmu. Super pershing mě není 100, trefit pod kolejma, což je pro mě jedině dobře. A já ho tady prostě budu párat. Teďka mě bohužel probil a probil mě právě. Problém je právě nejspíš na ten vrchní plát, kde mám toho řidiče. A to je nepříjemný. Teďka jsem musel použít multifunkční balíček, to znamená, kdybych teď zahořil, tak nastane velký problém. Každopádně super peršink dole pomocí našeho STAčka. No a teďka to tady uh, ještě nějakou tu ránu na to sučko. Střílím AP, není potřeba to sučko goldit. On je hlavně z kopce, to znamená, že negoval veškerý, veškerý svoje úhle na pancíři. A teďka právě nastane situace, kdy já mám prostě maximálku uh, 56 a já jsem schopen na tu maximálku se dostat a jsem schopen si dojet pro damage. Hmm, protože tady ještě nějaký damage je, určitě tady ještě jednu ránu budu mít z týhletý bitvy. Takže jsem se v podstatě tamhle z toho balkonku jsem doprostřed boje dostal během několika málo sekund a jsem schopen tady něco málo nastřílet. Tak, bavím se nej nejdřív dělat ve hře, to je logický. A asi se klidně můžu nechat trefit. Ovšem, derpový zůčko hýtem do boku. Věře, že uh, OP, VK, stovky uh, zakročilo dříve než já. Opět 2500 damage. Uh, 800 spotting. 11-10-10, hodně slušná efektivita střelby. Uh, 1 kill. To znamená, že kombajt nějakých uh, 3300. Efektivka tady, kredity 108 000 hrubýho plus 10 000 boostrem, to znamená 92 000 čistého po odečení všech videů. Já si myslím, že opět docela, docela pěkná ukázka. Pustíme rovnou další bitvu. Zatím mám štěstí na matchmaking, nebyl jsem v devítkách, ale to si myslím, že je pouze otázkou času, než se toto změní. Ano. Ovšem, to je ještě relativně přijatelný matchmaking, pouze dvě devítky nejsou zase takový problém, jako když jste jediná osmička, proti sobě máte VKBčka, E7, pětky a podobné věci, které se probíjí opravdu velmi složitě. Pojedu na mid, protože mám dobrý dohled a budu tam schopen i případně něco podrážet, protože tam jsou baráky, na kterých můžu sidescrapovat a různě uhlovat a tak podobně. Tak boostnu se tady po tomhletom boostu a skočím ke kepu a zkusím spotnout, jestli nějaký jejich tanky pojedou směrem k tomuto větrnému mlínu. Vidíme, zdali budu mít štěstí a někoho tam najdu, anebo odjedu s nepořízenou. Tak, najdu si sem. Dvě jejich metka nám jedou na kastýly. Tak tady nic není. Dobře. Dvě jejich metka nám jedou na kastýly, Vypadá to, že ten Indian jede úplně až nahoru. Já mu pojedu naproti, já si ho tam pojedu zkontrolovat. Vysvětlím mu, že neudělal úplně dobrou věc. A ten Indian už byl trochu nastřílený. Všiml jsem si, že když šel nahoru, neměl plný HP. Ta T44 dostává už teďka velký rány. No a Indian mi tady nebude dělat problémy. Bohužel, já jsem dostal nepříjemnou ránu za 600 z druhé strany. Tam je to. Tam je to KPF, -ko. ten devítkový německý premiák. A já tady právě potřebuju toho Indiana nějakým způsobem brolnout, což se mi povedlo. Face Fej jsem ho o mě cinknul. Teď potřebuji ideálně udělat to samý, budu se trošku uhlovat. A bohužel KPF -ko mě dostalo uh, z větrného mlína, Takže. Uh, to se taky může stát. Výhody těchto těch naživo komentovaných bitev je, že neukazuju čistě selektované bitvy, abyste viděli jenom to nejlepší z toho stroje, ale naživo se vám snažím vysvětlat co, proč a jak a vidíte i bitvy, které se nepovedou, protože prostě všichni jsme jenom lidi a nejlepší jsou takový ty, kteří říkají, že uh, mám nabůstěný staty a pak, když uh, se stane takováhle bitva, takže to je přece vlastně úplně normální. Každý někdy prostě podělá bitvu, a tuhle bitvu jsem podělal tím, že jsem nečekal, že tady bude někde to KPF, a že mě prostě odsnipí. Moje blbost, zapadil jsem za to špatnou bitvou. nedá se nic dělat. Asi tuhle bitvu můžeme dokoukat. Asi tuhle bitvu můžeme dokoukat. Tady koukám číhaná dvou t 54 Spadlo se to KPF, který teďka vyskočí na, to, to, na tu Veku. Veka má stokový dílo KPF ramuje Veku za 300. To nevím, jak moc chytré, chytré bylo, ale dobře, dobře. Veka se nestačí otočit na to KPF, -ko. KPF -ko je relativně pohyblivý stroj. Veka není schopná synchronizovat otáčení věže a podvozku. Tohle byl klepec, naše T-54 tady. Se rozmýšlí, co dělat. Super Pershing spolu s tím VKčkem tady nic nedělají. A um, asi tahle ta bitva, asi myslím, že už je relativně rozhodnutá tím, tím jak uh, naši spoluhráči hrajou. Takže asi můžeme jít do garáže, můžeme si o tomto stroji říct nějaký poslední slovo. Takže mm, tento stroj. Osobně si myslím, že je v dnešní metě opravdu slabý ale stále má svý využití, je zábavný, je, je, to, je to pohyblivý stroj, který štípne, s kterým jste schopni nastřílet a vydělat, ale co se týče konstantních výsledků, tak právě díky tomu, že to hlavně to DPM -ko a v devítkách i ta alfa na těch goldech a celkově ta průbojnost vám dokáže udělat fakt velký problémy, a proto na tomto stroj jsem ne, nebyl schopen dát ani 19 průměrný damage. Uh, hold stává se, neměl jsem s tím nad úplně dobrý výsledky. Uh, například s modelkou, která je rozhodně výš, protože s modelkou mám hodně bitev, neboli jste 54 mod jedničkou, tak mám skoro 500 bitev, skoro 2200, jo, takže ten mi prostě sedl víc. nedá se nic dělat. A ne každý muset, ne každý tank. Tak jo. Já vám teda moc krát děkuju, pokud jste to vůbec, někdo z vás dokoukal až sem, pokud ano, moc vám děkuji, že jste shledli toto video a můžete brát tuhletu recenzi jako komplexní guide k typovi 59, až bude ten event. Můžete se právě díky této recenzi rozhodnout, zda-li má cenu se eventu účastnit a snažit se tento stroj získat, či nikoliv. <kly> Měl jsem v této bitvě 3 rány, 3-3-3, dobrá efektivita. A na švěte pasá čtyřka měla dokonce 3-3-3-3 damage. Třetí nejhorší na damage a stává se kredity. Mám 800 damage, vydělal jsem 36 tisíc. A i tak jako 16 tisíc hrubýho, takže pohodinda. Vypnu booster, na to pak nezapnu. Nezapomenu, až budu hrát desítky. A už mi asi nezbývá nic jiného, než vám poděkuji za sledování. Pokud se vám tato recenze a tento komplexní, komplexní guide na typa 59 líbily, budu moc rád, když toto video ohodnotíte lajkem, nebo když ho budete sdílet, aby měl co největší dosah. A v rámci eventu, který bude následovat pravděpodobně příští týden, 5.2. na nověčínský rok, toto video poslouží co nejvíce lidem. Odebírat můj kanál budu moc rád, když se naše číslo subů bude jenom navyšovat. Ještě jednou děkuji teda za 3000 odběratelů, moc si toho vážím, je to už docela pěkný číslo a doufám, že dokonce třeba tohohle roku bychom mohli hitnout pětičku. Myslím si, že, že to je docela reálné. Či? zvoneček, vedle tlačítka odebírat, samozřejmě moc přidělám notifikace, kdykoliv uploadu nové video nebo zapnu stream, taky určitě dobrá fíčura. A mě opět nezbývá, než se s váma rozloučit. Ještě jednou vám poděkovat za sledování a budu se na vás těšit někdy u nějakého dalšího videa nebo streamu. Tak jo, já jsem Xero a ahoj.